Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série TOP 5, ve které mám pro vás tentokrát připravená samá zajímavá pravidla. Lidé v některých případech vymysleli naprosto neuvěřitelná pravidla, která možná dodržujete právě i vy. Poznáte se v dnešním videu. Páté místo. Jedení, když máte zavřenou pusu. Každý ví, že potřebuje rozžvíkat jídlo, něž ho spolkne, aby ho mohl správně strávit. Ale žvíkejte se zavřenou pusou, protože žvíkání s otevřenou pusou je velké ne. Nejenže je to nepříjemné pro ty, kteří si všimli, že děláte tento hrubý přečin, ale také to je naprosto neslušné. Dokonce to také může zkazit chuť k jídlu těm, kteří jedí okolo vás. Tudíž, pokud nechcete druhým zkazit den, tak jeste se zavřenou pusou. Číslo 4. Nikdo nejí, dokud nebylo naservírováno jídlo všem. Jste hladoví? Pokud jste ve skupině, tak možná budete chtít chvíli vyčkat, dokud nebude naservírováno jídlo všem. Jíst dříve, než skupina, může vypadat nevhodně nebo snad ne. Není nic špatného na tom jíst jako první, zvláště když jste hladoví jako vlk. Nicméně spoustu lidí to vidí tak, že je to neúctivé vůči hostiteli. Konec konců. Jsou také hladoví, ale vydrží čekat, aby si všichni mohli užít jídlo ve stejnou dobu. Pokud jste ale opravdu hladoví, požádejte nejprve o povolení hostitele. Tímto způsobem nebudete vůči ostatním neúctiví. Třetí místo. Vzít několik okružních cest před koupením kondomu. Ano, nakupování kondomu může být občas nervy drásající zkušenost. Tudíž, co byste měli dělat, když kondomy potřebujete? Prostě se jednoduše procházejte po obchodě a diskrétně si jedno balení vezměte. Když se na vás nebude nikdo dívat. Pro spoustu lidí je trapas, když vás někdo uvidí, jak nakupujete kondomy. Zvláště, když vás vidí vaši přátelé nebo dokonce rodina. Přitom jsou kondomy stejné jako úplně všechny ostatní výrobky, které si můžete koupit. Neexistuje nic, co by vás mělo zastavit od jejich zakoupení. Pokud se ale přeci jen nechcete dostat do takové situace a stydíte se, tak si je přeci můžete objednat online. Druhé místo. Klepání na dřevo. Pokud nechcete, aby smůla ovlivňovala váš každodenní život, tak stačí jen zaklepat na dřevo. Všechna smůla by měla totiž být tímto gestem odehnána. Je to ale opravdu účinné? Původ tohoto gesta pochází od našich předků, kdy pohanští Evropané věřili, že klepání na dřevo odpuzuje zlé síly od zničení jejich štěstí. Jiní říkali, že to byla cesta, jak uklidnit duše ve stromech a dát jim štěstí k navrácení. Nicméně se nikdo nemůže zaručit, že klepání na dřevo bude účinné. Prostě se to stalo zvykem a nikomu to rozhodně neublíží, takže si klidně klepejte dál. První místo. Nechávání místa mezi pisoáry. Všichni muži by měli znát tohle nepsané pravidlo. Vždy si nech místo mezi sebou a dalšími lidmi, kteří používají pisoáry. Pokud to samozřejmě není akutní. Samozřejmě, že můžete použít pisoár vedle někoho, ale opravdu to bude velmi nepříjemné setkání. To, že se vaše ramena třou o ramena jiného muže, který drží své pohlavní orgány, může být doopravdy nepříjemná situace. Nejlepší je si prostě počkat. Ještě tu jsou nějaké dodatky k tomuto nepsanému pravidlu. Ti, kteří používají pisoár, by neměli začínat konverzaci a rozhlížet se. Měli byste být stále tváří k tvář pisoáru, jelikož na místě takového typu by se neměl vést žádný rozhovor. Pokud se vám tohleto video líbilo, byl bych rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Loučí se s vámi Zek. Čau čau.